Vítám vás u dnešního videa, kde si představíme laser od firmy Atezr. Nejsem žádný odborník v tomto směru, tak prosím toto video neberte jako návod, ale spíše takovou malou radu při rozhodování, zda tento laser dokáže obsluhovat i člověk neznalý tohoto oboru. Snad vám to pomůže se rozhodnout, zda si tento laser pořídit. Firma Atezr mě oslovila, zda bych si nechtěl vyzkoušet tento jejich laser s označením Atezr P20 Plus. Řekl jsem si, proč ne. Zásilka přišla velmi rychle v této úhledné krabici a nyní se půjdeme podívat na její obsah. Podíváme se, co tady máme. Máme tady instalační manuál. Je velmi pěkně přehledně popsaný. Tady je manuál v podstatě, jak laser sestavíme. A pro případ, že nemáte voštinový stůl, Atezr dodává tady tuhle matnou kovovou podložku, abyste si neponičili stůl. Všechno je krásně zabalené, bezpečně, aby nedošlo k poničení. Dále tady máme HDMI a USB kabel, táček s upevňovacími prvky a s nějakým zkušebním materiálem, napájecí adaptér, spodní hliníkový robustní nosník, má zabudovanou Wi-Fi, tady je ovládací skříňka s nouzovým vypínačem, čtečkou karet, opěrka zad, pravé boční pásy, posuvná kolejnice osy X. A tady je důležitý prvek ochranné brýle. Dále 4 kusy nohou. Nyní je to 20W verze laseru. Boční lišta s krokovým motorem. Dotykový ovládací panel, který má magnetická záda. A v poslední řadě je to vzduchový asistent, který napomáhá k odvětrávání. Tak, nyní máme vše vybaleno a můžeme ji sestavovat. Šroubky máme pěkně popsány, aby jsme viděli, kam který patří. Takže krok číslo jedna, krok číslo jedna. Jdeme na... Číslo 1 máme hotový. Krok číslo 2 je přidání těchto šroubků, které slouží k napínání bočních pásů. Napínací šrouby máme na místě a nyní nainstalujeme rameno osy X. Pro instalaci nohou použijeme šroubky M5×6mm. Nyní nainstalujeme leštěnou tyč. Dotáhneme šrouby. V kroku 6 namontujeme laser. Následuje krok číslo 7, kdy nás čeká rozvod elektrického vedení. Do motoru patří platice 6 otvory. Tahle platice přijde ke koncovému spínači. Další 6 krokového motoru, předposlední do koncového vypínače osy X,
poslední čtverka do samotného laseru. Ovládací skříňku propojíme s ovládacím panelem pomocí HDMI kabelu. Připojíme napájecí kabel a USB k propojení s počítačem. A jako poslední nám zbývá propojit vzduchové čerpadlo s laserem pomocí gumové hadičky. Připojíme přívodní kabel a máme hotovo. K nastavení dorazu nám slouží tady taková pomůcka, kterou si dáme dolů. Zadním pojišťovacím šroubem povolíme, nastavíme výšku materiálu, znovu přitáhneme a vrátíme zpět. Program standardně dodávaný k laseru GRBL se mi nezdá moc dobře řešený, proto jsem si stáhl placenou verzi program Lightburn a nyní si zkusíme vypálit tady tenhle vzoreček. Tak a máme výsledek. Markeneme na to. Krásně. Krásně se nám to vypálilo. Možná těch průchodů jsem tam mohl nastavit méně. Bylo to i dost. Všechno je o zkoušení, musí se to vyzkoušet, jak je nastavení nejlepší. Se těším, jak budu dělat vánoční ozdoby.
ukončil jsem testování Atezr P20 Plus a zjistil jsem, co umí a co neumí. Záleží tak trochu na očekávání, mě mile překvapilo. Zkoušel jsem pálit a gravírovat do různých materiálů, jako jsou smrková deska, překlížka, koženka, tvrzený plast, filc, papír, kámen, různé plastové šablony. Gravíroval jsem na plech, na tady tyhle ciferníky, které využiji na své váhy. Co se mi hodně líbilo, je pálení do tohoto pěnového materiálu, který určitě použiji jako organizér do svého vozíku na nářadí. Co se mi nepodařilo, je pálení nebo gravírování do barevných kovů. Šlo to pouze tam, kde byla naznačená barva, tam se vlastně udělal jenom takový obrys, které by bylo vhodné třeba pro leptání, to bych bral. Zrovna tak nešlo pálení do plexiskla, možná je to o nastavení, nevím, musím vyzkoušet. Chce to i trochu experimentovat. Určitě platí, že experimentování umožňuje neomezené možnosti. Cílem je zvládnout nastavení rychlosti a výkonu. A co se mi líbilo? Přišel velmi kvalitně zabalený, snadná montáž, pevná robustní konstrukce, všestranný výkonný laser, softwarová integrace z Lineber, výborné výsledky na mnoha materiálech a velká pracovní plocha 430 na 430 mm. A co se mi na Atezr nelíbilo, je celkem hlučný laserový ventilátor. Nešťastně jsou tady řešené napájecí kabely a USB kabel. Je to, zavazí to. Při použití Linebar nevyužijete dotykovou obrazovku. Balení vzorku není příliš užitečné, přibalené kousky jsou příliš malé. A v balení jako podložka byl pouze malý plech. Určitě doporučuji přikoupit boštinový stůl, který Atezr standardně nedodává k laseru. P20 není vyrobená určitě pro domácí prostory, je vhodná pro místnosti s dostatečnou ventilací. Správné proudění vzduchu je nutné. No, abych to celkově zhrnul, Atezr P20 Plus se mi velmi líbila a určitě zapadne do mého pracovního života. Pokud se vám Atezr líbí tak jako mě, tak kde ho koupit? Koupíte ho na atezr.com, kde ho v době natáčení Atezr nabízí za necelých $1200 s okamžitou slevou $350, takže ho pořídíte za necelých $850. Odkazy vám dám dole do popisku pod videem. Tento produkt Atezr P20 Plus poskytl Atezr. A to je z dnešního videa vše. Děkuji vám za sledování.